což jsou parkoviště, estráda, skatepark, lezecké stěny, fontány. Chceme, aby i v okolí parku byla spousta atrakcí. Pokud je rezidentů s makovým na to v celé Evropě, teď máme demokratický komplex a občanou bývá. Jo. Vido, zpak tady chci. Vido, abo. Vido. Abo. Jsou tam ptáčci, jo. Jsou tam ptáčci, Kvido.